proč se staví silnice? Proč se staví silnice? No, ne, jako proč se opravují, proč se staví? Tak, aby lidé jezdili z bodu A do bodu B, že ano? No, od toho jsou silnice. Ty jsi na to vlastně jako odpověděl, jo? V Česku se staví proto, aby se mohli opravovat. Jo? Jo, takhle. Jo? Velkou zkušenost tím mají třeba ve Velkém Meziříčí. Tam se před rokem slavnostně otevřela nová silnice na průtahu městem, protože ta stará nevyhovovala. No a teďka se přišlo na to, že ta nová nevyhovuje ještě víc než ta stará. A já po té nový nedávno jel, ještě teda, teď už nějak nefunguje, nebo jak to nefunguje, je? Nefunguje, no. Nefunguje teď, ale po té nový jsem jel, jeli jsme s přítelkyní, tam byly docela takový serpentínky, jo, a když jsem to tam ostřejíc krouhnul, tak to bylo, co to tady je? Oni tam jsou takový jesíčka nebezpečí, no, každopádně ta stavba za 15 milionů korun se teda uzavírá, jo, jestli se bude zase po tý starý a bude se přemýšlet, co s tou novou. Za mě ta stará byla lepší, jako no. Ne, po každý je nová lepší než ta stará. Tak v tomhle případě to platí 100% teda, no.